Mezi tím, co si ostatní děti užívají vánočních svátků, skupina mladých talentů taneční skupiny Bíba 535 z Pelhřimova pilně trénuje na vystoupení a soutěže. Pod vedením lektorek Gabriely Svobodové a Anety Peltánové si děti projdou různými tanečními styly od street danceu až po balet. Jsou si vědomi, že se musí neustále zlepšovat, i když v loni obsadili první místo na celorepublikové pohárové soutěži ve Žďáru nad Sázavou a v Pelhřimově získali ocenění na taneční přehlídce za synchronizaci. Některé členky taneční skupiny jsme si vyspovídali. Proč jste se rozhodli chodit tancovat? Protože já už jsem od malička chodila na gymnastiku a pořád jsem si doma dělala nějaký ty pohyby a to tak mě mamka přihlásila. No, já jsem se koukala na nějaký ty lidi, kteří tancovali, mně se to líbilo, tak jsem se přihlásila. Tak protože mě to baví a viděla jsem nějaký videa a hrozně se mi to líbilo. Je tady jakoby nejlepší kolektiv. No, tak já tancuji jakože od mala a když jsem viděla nějaký videa od Bíby, tak jsem hnedka viděla, že to je skvělý tým a že tam musí být. Jaký téma byste chtěli zpracovat do další choreografie? Nějaký úplně skvělý, s kterým všude uspějeme. No, kdyby byl nějaký mix zase těch písniček, jako dělá Gabča skvěle, tak to by bylo super. Něco hodně drsného, protože já mám hrozně ráda ten drsný styl a tohle, takže něco takového, jakože takový výbuchy dává to. A jaký máš taneční ambice? No, tak chtěla bych někdy jednou tancovat v nějakém klipu. U jakého interpreta? No, tak to mě je celkem jedno a chtěla bych se vypracovat třeba k Bíbrovi. Bych chtěla tancovat někde v zahraničí, u Bíbra. Chtěla bych tančit v muzikálech. Já bych asi nechtěla nikde vystupovat, ale chtěla bych jakože si tancovat. Jaký taneční úspěchy máte za sebou? No, máme za sebou hodně tanečních úspěchů. Všude, kam jdeme, tam jsme vidět a tam uspějeme. Na regionech taky jsme byli hodněkrát, tam jsme vždycky všechno vyhráli. A jaký máš přání do nového roku? Hodně zdraví. A tanky. Já hodně zdraví a aby jsme vyhráli na soutěži. Choďte do Bíby a přání, abych měla hodně úspěchu v tanci a aby Bíba byla furt lepší a lepší. Je to tady super, kdo dobře tancuje, přijďte.